to bych přečetla a zaimprovizovala to, co tedy říkal účastník demonstrace přede mnou. Poskytnu vám takový velmi stručný překlad toho, co tady četl přede mnou v angličtině. Takže pro ty, kteří anglicky nerozumí, chtěla bych jenom říct, že ta dnešní demonstrace, která se symbolicky koná tedy Mezinárodní den žen, je zaměřena tedy na to, abychom oslovili veřejnost a španělskou vládu, která se chystá prosadit zákon o interrupci. A tento zákon bude mít ten následek, že ženy ve Španělsku budou mít možnost přístupu k legální lékařem provedené interrupci pouze v případě, že tedy plod byl počat při znásilnění nebo je nějakým způsobem poškozený nebo nějakým jiným způsobem je tedy ohroženo zdraví té konkrétní ženy. Já a spoustu dalších lidí, kteří sem dnes přišli, se domníváme, že právo na potrat je základní právo, které by mělo být tedy zpřístupněno ženám ve všech zemích. My tedy s tímto chceme požádat španělskou vládu, aby uposlechla tisíce lidí, kteří dosud demonstrovali po celé Evropě a zejména tady ve Španělsku proti tomuto zákonu. Jak tady říkal přede mnou řečník, tak ve světě zemře každých 9 minut jedna žena na následky interrupce, která nebyla provedena pod tedy dozorem lékaře. A zamítnutí práva přístupu k legální lékařem provedené interrupce je tedy zásadním ohrožením veřejného zdraví. Takže já bych v podstatě, myslím, že jsem řekla všechno podstatné, co tady bylo řečeno přede mnou. Takže děkuji všem za to, že se dneska dorazili a jenom bych chtěla nastínit, jak to bude pokračovat. Zde by měla začít nějaká performace, o které vůbec nic nevím, tak se necháme překvapit. A pak bychom prošli dlouhou třídou k soše in utero, což je relativně nová socha, která je nedaleko staroměstského náměstí. Vzhledem k tomu, že ta socha se jmenuje in utero, tak to má velmi, velmi blízkou spojitost tedy s tématem té naší dnešní demonstrace. Takže já díky moc všem, kteří přišli. Užijeme si to.